Tak, jak Michal předeslal, tak já jsem Adam z Vision Apps Frontend Designer. Chci tady dneska povědět o kvalitě kódu. Bude to rychlý, náš kameraman musí za 25 minut na tramvaj. 24, tak, super. Proč se tím vůbec zdržovat? Proč psát kvalitní kód? To si povíme v první části. Jak to vypadá? Jak vypadá kvalitní kód? To si řekneme v druhé. Jak ho psát ve třetí? A naposledy zásadní stavební kámen celý tady té legrace, tak to je code review. K čemu to je? Tak, představte si, že takhle přijdete k projektu, který napsal někdo před váma, vy jste to nebyli, nebo jste to možná byli, ale už to je pár let a ten projekt chvilku stál. A teďka tam máte něco upravit. Dělá se nějaká kampaň, bude na to podpora přes billboardy a všechno, jako spousta peněz do toho nateče. A vy teďka tam máte udělat nějaký zásah. Jo? Rebrandovat třeba, přidat novou část toho webu nebo něco takového. Tak k tomu přijdete, zjistíte teda, že ano, je to v repozitáři od včerejška. A že ten kód vlastně psal někdo poměrně horkou jehlou a že pracovat s tím je docela tragédie, chová se to nepředvídatelně, nevíte, kam přesně sáhnout, co všechno vaše úpravy způsobí a vlastně jak se s tím popasovat. Mně se nedávno něco takového stalo, takhle jsem přišel k jednomu projektu, vtipný bylo, že měl termín, asi 3 dny. No a teď si představte jiný projekt. Představte si, že přijde k projektu, který má dlouhou historii, všechno v Gitu dohledáte, proč se to stalo, co to, kdo to udělal a proč. V kódu se cítíte jako doma, orientujete se tam, všechno je paráda. Jo? Tak to je rozdíl mezi kvalitním a nekvalitním kódem. Kvalitní software nezaměňovat je něco trochu jiného. Kvalitní software je podstatně komplikovanější nebo větší jaksi oblast a kvalitní kód nezaručí, že váš software bude taky kvalitní, ale dost mu pomůže. Na kvalitní software existuje už pár let, konkrétně 27, jestli dobře počítám. Je jistá ISO norma, která vlastně specifikuje několik okruhů, které definují kvalitní software. To je udržovatelnost, účinnost, přenositelnost, spolehlivost, funkčnost a použitelnost. My se budeme zabývat primárně tou první částí, která je tady, a to je udržovatelnost. Tam se kvalita kódu nejvíce projeví. Proč je kvalitní kód důležitý, to už jsme si trochu naznačili. A pokud bych to měl jakoby přenést do nějakého pro běžného člověka uchopitelnějšího přirovnání, tak tvrdím, že kvalitní kód odlišuje amatéry od profesionálů. Představte si řemeslníka, který mu zadáte, že tamhle má udělat dveře. On je tam udělá. Ano, jsou tam dveře. A řemeslník odvede práci, nechá si zaplatit a prostě odejde. Představte si, a teďka zjistíte za pár dní, že tam jsou nějaký problémy a tak dále, jim už se nedovoláte a bude tvrdit, že to za to může určitě někdo jiný a tak dále. Jo. S tím kódem je to podobný. Jak si v našich řadách, teda v našich teda doufám ne, ale v jiných řadách určitě je spousta takových fušerů a kvalitní kód jaksi je nás od nich odlišuje. Tak, v zásadě se dá říct, že čistý kód funguje, nejenom, že to vypadá, že funguje, ale on opravdu funguje, nerozpadne se a vydrží, když budete dělat nějaký hůř podložitelné věci. Nebudete řešit, že v některých případech náhodou nefunguje, jak by měl, jo? Bude držet, bude robustní, bude prostě konzistentní. Kvalitní kód dlouhodobě šetří náklady. Je to určitě velká kapitola pro startupy, které jaksi na začátku nemají čas, nemají moc peněz, chtějí to prostě spustit a tak, ale potom přijde čas splácet ten dluh a teď myšleno primárně technologický. A kvalitní kód je určitě i nějaké přesvědčení, snaha dělat věci správně.
každý chce kvalitní kód používat, ale tím pádem ho taky musí někdo psát, že jo. Tak, čím se kvalitní CSS kód, a teďka vlastně se zužujeme na okruh CSS, protože o kvalitě kódu, software a tak dále, by se dalo hovořit dlouho a dlouho. Zužím to tady jenom na CSS a to ještě velmi povrchní. Takže čím se kvalitní CSS vyznačuje? Za prvé je to udržovatelnost. Kvalitní CSS je přehledné, dobře strukturované, vy se v něm vyznáte, je to snad čitelné, srozumitelné, samodokumentující, to je taky určitě u kódu zajímavá věc, a je to konzistentní. Ke stejnému problému najdete stejný přístup vždycky. Ne, že tady to je jednou vyřešený ten obrázek nebo nějak prostě video takhle, jdete na jinou obrazovku a tam je to vyřešené jinak. Jo? Takže je to přehledné a konzistentní. Kvalitní kód je určitě rozšířitelný. Základem rozšířitelnosti je něco, čemu bych řekl dobrý návrh. Dalo by se to zjednodušit na to, že je potřeba se na začátku zamyslet, než to začnu tam frkat ty řádky a psát to tam. V tomhle se určitě liší třeba CSS kód pro marketingovou kampaň pro jednorázový web, který prostě spustíte a za měsíc po něm nikdo neštěkne, od komplexní webové aplikace, kde vlastně nekódujete jednu stránku nebo x stránek, ale kódujete systém. Jo, tam, čím vlastně dlouhodobější předpokládaná životnost toho kódu je, tak tím víc je třeba se zamyslet a tím víc to bolí a tím víc to stojí peněz. Kvalitní kód je určitě výkonný. A zase podotýkám, výkonnost webu je složitá problematika, měli jsme tady vlastně na tu přednášku před chvilkou a ovlivňuje to spousta faktorů, CSS je jenom jedním z nich. Za sebe tvrdím, že kvalitní CSS je jednoduché, nepoužívá na výkon náročné efekty, které by složily zařízení návštěvníka. A vlastně ten kód je i datově málo objemný, pokud možno. Hodně se na tom může podílet i třeba existence mrtvého kódu. Přijdete k projektu, kde jsou stovky řádků kódu, který reálně v tomhle tomu není nikde použitý. Co s tím, že smazat to, nesmazat to, nevíte, jak to zareaguje. A poslední bod vlastně, kvalitní kód je bezchybný. To je hodně asi jako přání spíš než realita pro mnohé z nás. Dá se to testovat, když už to máte, ale lepší je to řešit už při tom, když ten kód píšete. Lepší je se zamýšlet a zase já říkám, že jednoduchost je předpokladem bezchybnosti. Čím složitější systém vlastně, nebo čím složitější kód si tam vystavíte, tím jednodušší pak může být ho takhle plně šťouhnout a schodit ho a celé to zbořit. Ovšem tu jednoduchost bývá složité nalézt. Pojďme se podívat na to, jak kvalitní CSS psát. Já se odpíchnu od těch 4 bodů, které jsem zmínil předchozí tady sekci, udržovatelnost, rozšířitelnost, výkonnost a bezchybnost. Prvním předpokladem udržovatelnosti, a já se omluvám, pokud vás tímhletím zdržuju, je Git. Protože pokud ten kód nemáte v Gitu, tak se s tím prakticky nedá pracovat. Nedá se s tím pracovat téměř ani sám, nedá se s tím pracovat už vůbec ve více lidech. Mně samotnému, pokud jsem jediným člověkem, který daný projekt spravuje, tak poskytuje nějaký historický záznam, nějakou jaksi dohledatelnou historii všech změn, které jsem provedl. Je to záloha, můžu se kdykoliv vrátit, taky úžasná věc. A vlastně pomůžu tomu, pokud budu dělat jednotlivé úpravy po nějakých izolovaných celcích. Nebudu tam dávat jaksi, tohle jsou příklady třeba nějakých pětnějších komitů, které jsou nějaké, řekněme, ucelené, malé, tak, náhodou z našeho projektu. Tohle to jsem našel na Google při hledání bad commit messages. Jo?
Git není work log, Git nejsou píchačky. 17.00, work, at work, more work, prostě a jdu domů. Ne. Takhle to nefunguje. Struktura CSS, to je určitě zase veliká, veliká problematika. Každý vlastně si CSS organizujeme jinak ve svých projektech. My třeba používáme poměrně minimalistickou strukturu typicky. Tohle je ukázka z nějakého našeho lesového nebo projektu, který používá les. Tuším, že to je v tomto případě náš web, dokonce firemní. Jsou i jiné přístupy samozřejmě, které tam přidávají další rozměry a s komplexností, se složitostí projektu určitě je dobré to nějak dále členit, aby se v tom všichni vlastně zúčastnění dobře orientovali. Coding style. Téma na samostatnou přednášku určitě. Tvrdím, že základy je šikovné kontrolovat pomocí pluginu, který se nazývá Editor Config, podporují ho veškerá IDEčka, veškeré textové editory, které určitě používáte. Prostě od IDEI, nebo od JetBrains, IDEA, PHP Storm, WebStore, Sublime a Atom, všechno to zvládá. A řeší to vlastně základní nastavení. Takhle vypadá nějaká konfigurace, kde řeknete takové základní věci, jako že to má být UTF-8, konce řádků, LF, odsazování mezerami. Nebudem se bavit o odsazování. A tak. Na styly, na kódování, vlastně coding style, nebo na kontrolu coding style CSS je velmi užitečný plugin, který se jmenuje StyleLint. Slouží k lintování CSS zcela nečekaně. Je to nějaký nástroj, který provádí statickou analýzu kódu a umožňuje vám prostě říkat, která pravidla jste porušili, pokud jste je porušili. Vy si je nějak nakonfigurujete, nebo můžete víc už tam nakonfigurovaných, a potom můžete buď to ve svém IDEčku, tohle je screenshot z PHP Stormu, rovnou vidět vlastně, co se tady stalo špatně, a rovnou máte možnost to opravit. Existuje i nástroj, vlastně, který ty dané věci umí opravovat sám. Ne všechno, ale něco zvládne. Style, to tuším, se to jmenuje. Samozřejmě, co je hodně důležitý třeba pro nás ve firmě, tak je, aby taková věc byla použitelná při automatizaci. Takže styling máme vlastně implementovaný ve všech projektech, ať už v ní používáme Webpack, Gulp nebo Grunt, všude je styling. Využíváme naší vlastně konfiguraci, která vychází z nějakého standardu vytvořeného komunitou, přidává pár pravidel, která to ještě více svazují a utahují, a s tím fungujeme. Takže tohle je potom screenshot z nějaké konzole, kde jsem pustil galpu Link CSS. Super je, že když to pak máte vlastně navázané na váš build proces, tak vlastně kód, který je špatně napsaný, se vůbec nedostane na ostré produkční prostředí. Takže tam nespůsobí nějaké nepředvídatelné věci. Logo StyleLintu, Web StyleLintu, konfigurace. Tak, jo, ty jsou naše na GitHubu. Udržovatelnost. Další bod. Metodiky. Je dobré používat aspoň nějaké vlastně metodiky pro psaní CSS kódu. Je jich řada. Neřekl bych, že existuje ta jedna jediná, kterou byste měli používat. Z těch nejpodstatnějších určitě jmenujeme BEM, Block Element Modifier, což je způsob popisující syntaxi. Objektové CSS, SMAX, ITCSS a tak. Je to spousta věcí, které vlastně říkají, pište CSS tímhletím způsobem, nepoužívejte IDEčka a tak. ID selectory, nepište important a tak dále. No, když to srovnám vlastně, nebo když vezmu nějakou ukázku, tak tohle to je první řádek, to je nějak namátkou jsem si vymyslel, ale je to vlastně v duchu toho projektu, který jsem zmiňoval na začátku, který jsem se vzal. Takže tam máte prostě veškerý zla. Tam máte neefektivní selector, máte tam ID selector, máte tam kombinaci příliš velké specificity s přílišnou obecností a vlastně prakticky takovýhle kód nemůžete vzít a znovu použít. Špatně se to udržuje a tak dále.
A to mluvím o tom, že 3D branding aktiv se přidává dynamicky JavaScriptem pouze na produkci, takže to na lokálu nezjistíte. Druhá ukázka, to je moje oblíbená CSS 3D Table Responsive, to je z Bootstrapu. Vlastně tam, je, ta říká, že, to je, že asi budete ji používat někde na nějaké responsivní tabulce. Tip je v tom, že když chcete Bootstrapu nastylovat tabulku, tak jí dáte CSS 3D Table. A Table Responsive není potomkem 3D Table ani modifikátorem, ale to je 3D divu, který dáte kolem té tabulky. No, pokud nějakou dobu používáte BEM, tak vám to možná zamotá hlavu, jako když se zamotalo mě před léty. Tak a poslední řádek, to je konečně ta krása, kterou určitě všichni používáme. Nějaká BEM syntaxe, ukázka prostě modifikace nějakého titulku produktu v velké podobě. Na to taky existují nástroje vlastně na lintování BEMu, na BEM syntaxi. Nemám je vyzkoušené, ale určitě se do toho pustím. Tak, k udržovatelnosti. Efektivní využití preprocesorů. SAS, LES, což jsou vlastně dva preprocesory, které aktivně používáme u nás. V poslední době s převahou SASu, historicky je to LES. V Bernatu dneska nikoho nevidím, Stylus nepoužíváme. Osvědčilo se nám používat v preprocesorech primárně to, co v CSS nativním není. To jsou proměnné, jsou to funkce pro manipulaci barev a jsou to třeba výpočty hodnot, pokud ve zdrojovém kódu vám přinesou nějakou přidanou hodnotu, pokud to zvýší čitelnost. Samozřejmě CSS je funkce, která umožňuje počítat hodnoty dynamicky, je to calc, nicméně výpočet se pak děje v prohlížeči, a není to zrovna levná, na výkon levná záležitost. Nicméně v kódu zdrojovém to přehlednost zvýší, pokud tam rozepíšete výpočet nějaké hodnoty. Osvědčilo se nám prakticky nezanořovat. Víc bych tady do toho nezabrušoval, abych to nemusel vybrušovat. Samozřejmě máme nějaké výjimky. Máme výjimky pro pseudoselektory, máme výjimky pro stavy, pro video queries a tak. Ale jinak vlastně nezanořujeme. A delší selektory píšeme na vlastní řádek. S tím souvisí další věc, že se nevyplácí názvy selektorů skládat. Dynamicky preprocesory umožňují názvy tříd vlastně skládat pomocí parent selektoru. To se sice krásně píše a rychle, a pak vám vznikne takovýhle look v tom kódu, což se někomu může líbit. Potíž je, že když potom k tomu kódu se vrátíte po té, co jste ho napsali a snažíte se v něm najít tu CSS třídu, kterou jste našli v DevTools v Chromu, tak ji tam nenajdete. Ona tam není, ona se skládá dynamicky. Že? Takže proto je dobré názvy selektorů neskládat. A vlastně z podobného důvodu nějaké jaksi udržitelnosti toho zdrojového kódu se pokud možno snažíme vyhýbat mixinu. Pokud to nedává nějaký jako zvláštní. Tak, o jednoduchosti jsem už mluvil, s tím souvisí vlastně i malá velikost toho zdrojového kódu. Když je ho málo, tak se v něm snadno vyznáte. A ano, lze napsat vlastně úsporný kód, který zvládne velké věci. Některé frameworky budíš toho příkladem a vlastně ty jsou postavené primárně na utility třídách vlastně a dají se s tím dělat velké věci. Při refaktoringu, pokud něco mažu do tunelu, tak je dobrý to smazat i z CSS, jo? Aby mi tam nezůstávaly nánosy vlastně mrtvého kódu, který se nevyužívá. Nedá se udržovat, nevíte, jestli ho tam máte nechat, nemáte nechat, když se k tomu pak později zvrátíte a tak dále. Rozšířitelnost je za mě vlastně, nebo takhle. Není to samé jako udržovatelnost, ale za mě k ní vede stejná cesta jako k té udržovatelnosti. Takže tu bych takhle přeskočil a šel rovnou na výkonnost, kde zase se to točí kolem velikosti výstupního CSS. Vlastně už při psaní CSS byste měli řešit to, co z toho vyleze. Jo? Zase preprocesory svádějí k tomu tam stavět divoké smyčky a kombinovat selektory.
ale občas je dobrý se podívat do toho CSS, co z toho vyleze, jestli to třeba není moc velký. Minifikace, odstranění komentářů a tak dále. Výkon se vlastně dá řešit v řadou způsobů, záleží na vaší situaci, jestli máte HTTP2, jestli řešíte critical CSS a tak dále. Je toho spoustu. Efektivní selektory, to vpravo je efektivní, to vlevo není. Je to z toho důvodu, že prohlížeče vlastně ty selektory vlastně složené berou vlastně zprava. Nejdřív najde na stránce všechny odkazy, pak to odfiltruje na ty odkazy, které jsou v li, a pak to odfiltruje na ty odkazy, které jsou v nav, a na ty teprve aplikuje ty styly. Selektor vpravo je efektivnější, protože ten se vlastně hledá odleva. Těch nav bude patrně na té stránce méně než veškerých odkazů, takže prohlížeč daleko rychleji dojde k cíli, CSS je výkonnější. Je to v zásadě drobnost, v jednotlivých případech asi není prakticky změřitelná, ale když to používáte systematicky, tak to asi poznat být může. A samozřejmě, co je hodně poznat, tak jsou na výkon náročné efekty. Rozostřování, krásná věc, co to uvedl Apple, tak to nějak se to poměrně rozmohlo, nicméně animovat to nechcete, tím složíte prohlížeč. Netýká se to jenom toho, ale týká se to třeba typicky nebo velmi často používané věci, jako je rozbalování a animace výšky pomocí vlastnosti height nebo respektive min height. To je vlastně na výkon velmi náročná záležitost a ne všichni si to uvědomují. Je dobré s designerem se domluvit v tu chvíli na nějakém kompromisu. Jo? Pokud designer navrhne něco, co je pěkné, co je efektní, co je asi použitelné, ale pak je potřeba ještě ten technický pohled na věc, jestli vůbec vlastně ta zařízení, která chceme podporovat, vlastně umožňují a jestli to uživatelům spíš neuškodí. Takže tyhle věci je fajn konzultovat s designérem. Tak, co se týká bezchybnosti, tak jsou samozřejmě super automatické testy. Co se týká CSS, tak tam vlastně asi se dá použít pouze styling. Nic víc se tam automatizovat nedá. Tak. Co je fajn si vyzkoušet různé věci, které vám do té komponenty, třeba kterou stylujete, zrovna můžou přijít. Když si to nastylujete na délku nadpisu, který je v grafice, pak tam někdo přijde, dá tam jiný nadpis a celé se to rozbije. Je dobrý tohle to vlastně řešit, když to píšu při tom. Testování v prohlížečích. Určitě je potřeba dělat, co nám to usnadňuje, tak je nástroj, který se jmenuje Browser Sync. Funguje to takhle, že se to pustím a pak na různých zařízeních vidím tu samou věc, ono se to takhle hýbe úplně super krásně. Dobrý je, že to není limitovaný jenom na zařízení, který mám na stole nebo na monitoru, ale ve spojení s Browser Stackem, který vlastně vám umožňuje emulovat spoustu zařízení a prohlížečů, tak je to opravdu mocný nástroj. Poslední bod, část toho povídání, se týká code review. To je za mě naprosto zásadní věc, která má na kvalitu kódu vliv. Co to je code review? Code review je proces, který zajistí, že každou změnu v kódu uvidí další osoba, která tu změnu může připomínkovat. Proč to dělat? Když se vám na to někdo podívá, na to, co jste vytvořili, na to, jak jste to hrdý, a prostě tohleto, takhle to určitě líp napsat nešlo, než jsem to napsal já, tak můžete zjistit, že se mýlíte. Ono to je nepříjemný, hlavně ze začátku, ale to je vlastně standardní součást toho code review, a když si z toho vezmete to pozitivní, tak to je ve výsledku jedině dobře. Umožní vám to eliminovat duplicitní kód, někdo zkušenější vám řekne, hele, tohle už tady v tom kódu máme, to je zbytečný, jsem dál, super, smažu to. Nebo tohle by šlo napsat efektivněji, jednodušeji, tady máš chybu a tak dále. To učení se od kolegů může být samozřejmě, typicky by člověk řekl, směrem od zkušenějšího člověka k méně zkušenému, ale velmi cenná je vlastně zpětná vazba na třeba mezi kolegy na stejné úrovni, nebo i
vlastně od kolegy méně zkušeného ke kolegovi zkušenějšímu. Protože to může zkrátka poskytnout třeba jenom jiný pohled na věc, že já jsem zvyklý tohleto pět let dělat takhle, teď přijde tady nějaký mladěch a říká, hele, to vyšlo takhle. Může mít pravdu samozřejmě. A neposlední řadě cené jsou i další třeba, jenom ty další oči, které to vidí, jak, a vy už jste třeba něco nechytil. Tak, z pohledu toho, kdo tu změnu dělá a chce code review, co dělat? Primárně usnadnit. Já po někom něco chci, tak já mu to chci usnadnit, abych tu zpětnou vazbu získal. Nechci řešit do nekonečna, že tady je špatný odsazení, že tady prostě tuhle syntaxi máme jinak a tak dále. Automatizujte, co se dá. Dělat malé změny, to jsem ukazoval vlastně z té části s Gitem, protože code review velkého množství změn, do toho se nikomu asi moc tít nebude. Takže ty změny by měly být pokud možno co nejmenší. Líp se to kontroluje. A v neposlední řadě, než něco odevzdám na code review, nebo než něco chci po někom, aby to zkouknul, tak se ujistím, že jsem to za sebe jakoby dodal dobře, že to je podle zadání, že to splňuje veškerá kritéria kvalitativní a tak dále. Když se na to podívám z druhé strany, ze strany toho, kdo code review dělá, kdo se dívá na cizí kód, tak by měl být konstruktivní, neměl by se nechat svádět k vyjadřováním různých emocí, zejména těch negativních, těch už vůbec. Ale naopak třeba pochválit, to je cenná věc určitě, protože zase jsme lidi a jak si tohle to pomůže, je to z velké části vlastně sociální interakce, to code review, není to jenom nějaká technická záležitost. Důležité je uvědomit si, že cílem code review není ukazovat si, kdo je lepší a nadávat si nebo něco takového. Cílem je dosáhnout dobré kvality díla, výsledku. Jo? A to je vlastně, proto vlastně možná pro mnohé vývojáře bývá nejtěžší ta sociální stránka toho, protože na to oni nejsou zvyklí, to jim moc nejde. Jo? A poslední věc, jaké jsou na to nástroje. Tak základním předpokladem je verzování kódu. Za mě jediná varianta je Git, přípustná dneska, ale třeba jsem omezený svým rozhledem. A s Gitem vlastně dobře fungují nástroje na pravé straně. U nás ve firmě používáme Bitbucket, což je super úžasná věc. Obsahuje všechno, co potřebujete a nic víc. To se o jiných produktech Atlassianu říct nedá. Poslední dobou začíná být hodně zajímavý GitLab a na posledním místě má GitHub, který jaksi je určitě nejrozšířenější. Je to vlastně to místo, kam budete chtít dát svůj open source code. Na druhou stranu jejich UX je poněkud rozpačité. Asi jako moje dojmy z toho pokaždé, když tam po třetí nebo po tři roky už přicházím a nemůžu najít to, co hledám. Pořád okolo. Tak, pojďme si to shrnout. Řekli jsme si, k čemu je kvalitní kód, koho odlišuje od koho, co je výsledkem, čemu pomáhá. Nezajistí kvalitní software, ale pomůže mu. Kvalitní CSS je dobře strukturovat, mít čitelné, používat nějaké metodiky, používat jednotný coding style a podobně. Kvalitní CSS je dobré, pokud je malé, pokud je jednoduché a tak dále. A určitě se vyplácí dělat si navzájem code review. Ještě k tomu code review vlastně podstatná věc. Tím jedním z nezanedbatelných benefitů je i to, že vlastně při code review se znalost daného projektu rozloží mezi víc členů týmu. Máte zastupitelnost najednou. Někdo bude na dovolenou a někdo jiný může na stejném projektu pokračovat. Super, úžasný. Další věc je, že vám to urychlí i zaučování nováčků. Vlastně velmi rychle během code reviews je možné pochytit nějakou zpětnou vazbu. A není nutné to dělat jenom v těch nástrojích, které jsem ukazoval tady, ale můžete dělat code review jenom přes rameno nebo na Slacku nebo tak. Tak, a to je ode mě vše. Pokud chcete psát kvalitní kód, choďte na frontendisty, tady se to rozvíte. Běžte k Martinu Michálkovi na školení nebo tak.
případně vlastně u nás ve firmě připravujeme pro firmní účely něco, co se bude jmenovat frontend školenice.cz. A to je už všechno ode mě. Ahoj, děkuji.